Dobrý den, vážení diváci. Ani v čase prázdnin a dovolených nemohou na vašich obrazovkách chybět zprávy strakonické televize. Také tentokrát se můžete těšit na zajímavé příspěvky. V rozhovoru se zástupcem velitele městské policie ve Strakonicích Martinem Dvořákem se zamyslíme nad využitím kamerového bezpečnostního systému. Další příspěvek, který je součástí chystaného projektu Tolky strakonickou minulostí, nás vrátí do roku 1972, kdy se ve Strakonicích otevíral krytý plavecký bazén. A ve sportovní části tohoto zpravodajského bloku přineseme reportáž z prvního ročníku na hošinského triatlonu. Na úvod tohoto zpravodajského bloku se zaměříme na další vývoj kamerového bezpečnostního systému, který se ve Strakonicích začal zavádět v loňském roce. Pro oživení se nejprve podívejme na krátký příspěvek, který strakonická televize odvysílala letos na jaře. Uvádělo se v něm, že město Strakonice může přistoupit k nákupu dalších bezpečnostních kamer, které v dohledné době rozšíří dosavadní monitorovací systém. Republikový výbor pro prevenci kriminality totiž nedávno Strakonicím na nákup kamer přidělil 700 tisíc korun. Navíc dalšího 500 000 k tomuto účelu vyčlenila strakonická radnice z městského rozpočtu. Zatím ale není jasné, kolik kamer z těchto peněz město zakoupí, protože dosud neproběhlo výběrové řízení na jejich dodavatele. Starosta Pavel Vondris připomněl, že dosud ve Strakonicích fungují 4 bezpečnostní kamery, které jsou zaměřeny na nejproblematičtější lokality ve městě. Projekt pro prevenci kriminality v budoucnu na území Strakonic počítá až s 15 kamerami. Ve studiu teď vítám zástupce velitele strážníků městské policie ve Strakonicích pana Martina Dvořáka. Dobrý den. Dobrý den. Pane Dvořáku, v jakém stádiu je teď příprava druhé etapy bezpečnostního kamerového systému? Takže nyní vlastně proběhne výběrové řízení, po kterém vlastně začne nám pracovat nebo fungovat nějaká firma, která nám na 4 kamerové body, které máme již vytvořeny, navážeme dalšími 4 kamerovými body. Tyto kamerové body vlastně jsou situovány na středu města a 2 jsou na výjezdu z města Strakonic. Můžete divákům přiblížit, v jakých místech konkrétně jsou umístěny ty dosavadní kamery? Takže stávající kamerové body jsou umístěny na Velkém náměstí, v ulici Lidické, na Českých drahách a jedna je velká kamera na Teplárně Strakonice. Nakolik skutečně pomáhají strážníkům městské policie bezpečnostní kamery při výkonu jejich povolání, při jejich službě? Tak napomáhají velice, velice dost, protože vlastně tyto kamery jsou zapojeny 24 hodin. 24 hodin nám vlastně snímají prostor, kde jsou umístěny. Takže pokud zde dojde k nějakému protiprávnímu jednání, vlastně hlídky mohou okamžitě zakročit na místě a ve většině případů vlastně se podaří i pachatele na místě zadržet. Můžete uvést některé příklady, ke kterým došlo a kdy tak pomohly konkrétně strážníkům městské policie bezpečnostní kamery? Nejběžnějšími případy teda je vlastně rozhazování popelnic a takové to vandalství, které se podaří nebo daří tímto likvidovat. A poslední případ, co vlastně bylo, tak bylo vykrádání z novinového stánku na Českých drahách, které se podařilo pachatele taky hned zadržet. A vlastně díky kamerám i teďko, co bylo, tak bylo vykrádání vozidla s nářadím, kde jsme teda upozornili policii a ty byli odchyceni až v Přešťovicích. V souvislosti se zaváděním bezpečnostního kamerového systému se v loňském roce objevily některé kritické ohlasy na to, že tento systém může být zneužit. Jak je vlastně zabezpečeno to, že se nezneužije bezpečnostní kamerový systém? Tak já si myslím, že z naší strany ke zneužití určitě nedojde. Je to vlastně toto všechno ošetřeno už jenom organizačním řádem, který je u nás, ten se musí striktně dodržovat. Pokud by došlo k porušení vlastně tohoto organizačního řádu, myslím si, že v našich řadách by musel někdo opustit, nebo musel by opustit naše řady. A provádí se tam kontroly na těchto kamerách. Protože provádí se namátkové kontroly, vlastně, co se s těma kamerama v danou, řeknu, noc nebo den i dělalo. Děkuji vám za rozhovor. Není zač. Tak to byl rozhovor na aktuální téma. Následujícím příspěvkem se vrátíme o 32 let zpátky do roku 1972. Tehdy se totiž Strakonice konečně dočkali krytého plaveckého bazénu. Připomínám jen, že tato reportáž, která je zpracovaná s využitím záběrů strakonického filmaře Vlastislava Tomana, bude součástí vzpomínkového pořadu Tolky strakonickou minulostí. Veřejnou projekci archivních filmů ze Strakonicka připravuje na letošní podzim Strakonická televize společně s Muzeem středního Polotaví. V pátek 29. září 1972 prožívali Strakonice významný den. Na Křemelce se totiž slavnostně otevíral nový plavecký areál.
Přítomny tehdy byly desítky čestných hostů v čele s předsedou Ústředního výboru českých tělovýchovných organizací doktorem Miroslavem Hlaváčkem a místopředsedou Jihočeského krajského národního výboru Janem Jáchymem. Nový plavecký areál ve Strakonicích tvořila krytá hala s bazénem o rozměrech 25x15 metrů, dva dětské venkovní bazény, jeden nekrytý bazén pro dospělé, šatny, sociální zařízení, bufet a strojovna. Strakonický areál patřil tehdy v Československu k nejmodernějším zařízením svého druhu. Například krytý bazén měli začátkem 70. let minulého století v jižních Čechách už jenom České Budějovice. Výstavba plaveckého stadionu na Křemelce si vyžádala náklady ve výši 18 milionů korun a například jen vybavení vstupní haly přišlo na úctyhodnou sumu 140 tisíc, což v té době znamenalo asi stovku průměrných měsíčních platů. Strakoničtí si ale zejména krytý bazén bezesporu zasloužili, vždyť oddíl sportovního plavání zde působil už od roku 1927. Tehdy ovšem závodní plavci museli trénovat na strakonickém podskalí přímo v řece Otavě, na místě přírodní plovárny, kde stávala výletní restaurace u Zavadilů. Později členové plaveckého oddílu svou přípravu přesunuli do tzv. Sádek naproti hradu. Plavalo se sice v umělých a pouhý metr hlubokých nádržích, ale protože sádky plnila odpadní voda ze sousedního Feska, na chlad si sportovci stěžovat nemohli. Podle pamětníků totiž voda měla až 45 stupňů Celsia. Devět stovek kubíků vody v krytém bazénu na Křemelce sice bylo o poznání chladnějších, ale za to podstatně čistších. Ještě v rámci slavnostního otevření proto hostům svoje schopnosti předvedli děti z místního plaveckého oddílu. Hosté zpočátku snažení školáků jen přihlíželi, ale pak se taky osmělili a vyzkoušeli své sportovní schopnosti přímo v bazénu. Už o několik týdnů později informoval vedoucí plaveckého střediska tělovýchovné jednoty FESCO František Ředina v dobovém tisku, že otevření krytého bazénu na Křemelce vyvolalo ve Strakonicích velký zájem o plavání, zejména mezi mládeží. To bylo dobře. Vždyť podle tehdejších statistických údajů v celém strakonickém okrese neumělo plavat téměř 70% žáků základních devítiletých škol. Míra nezaměstnanosti na Strakonicku se v poslední době nemění. Koncem června zůstala na hodnotě 7,6%, což je stejně jako v závěru května. Podle odborníků by se počet lidí bez práce měl v následujícím období zvyšovat, protože se na úřad práce začínají hlásit absolventi středních škol. Celkem 8 milionů korun bude ještě z letošního rozpočtu města Strakonice vyčleněno na vypracování nejrůznějších projektů. Strakonická radnice totiž chce mít připraveno co nejvíce potřebných dokumentů, aby mohla průběžně získávat dotace z domácích i evropských podpůrných fondů. A teď už k dalším obrazovým zprávám. 10 nových malometrážních bytů se dokončuje v půdních ve stavbách domu na křižovatce ulic Husova a Mírová ve Strakonicích. Do 4 garsonek a 6 bytů o velikosti 1+1, které budou mít trvalý nájemní charakter, by se noví obyvatelé mohli začít stěhovat po letních prázdninách. Už teď však městská rada schválila podmínky, za nichž se zájemci budou moci o byty ucházet. Žádosti o přidělení obecního bytu mohou na městský úřad podávat nejenom občané města, ale i lidé, kteří zde dlouhodobě pracují. Přednost mezi uchazeči budou mít sociálně slabší rodiny. Přibližně 2000 absolventů vyšší odborné školy a střední průmyslové školy ve Volyni, včetně desítek čestných hostů, se zúčastnili slavnostního setkání ke 140. výročí existence tohoto vzdělávacího ústavu. V prostorách školy, která je druhým nejstarším zařízením svého druhu v Čechách, si zájemci mohli prohlédnout některé učebny odborných předmětů, včetně dílen. K vidění tu byla i netradiční výstava historických předmětů, která čerpala z dlouhodobě budovaných depozitářů školy. Před absolventskými tabli, z nichž některá pamatovala i dobu první Československé republiky, často docházelo k setkáním někdejších spolužáků po mnoha letech. Volyňská průmyslová škola vychovává odborníky pro stavebnictví a obory zpracování dřeva. Za 140 let existence školu ve Volyni vystudovalo zhruba 10 000 žáků. Další atrakci mají Hoštice u Volyně, které prosluly zejména jako dějiště filmové trilogie místního rodáka Zdeňka Trošky Slunce Seno. Začátkem července byla v této nevelké obci otevřena Jihočeská pohádková kancelář. Její provoz oficiálně zahájil samotný pohádkový král Zdeněk Troška, jehož do funkce navrhlo asi 40 pohádkových kanceláří z Čech, Moravy a Slezska. Smyslem těchto organizací je děti nejenom pobavit, ale i prohloubit jejich znalosti o pohádkách a kontakt s pohádkovým světem.
Součástí akce v Oštěcích, které se zúčastnili desítky dětí i dospělých, bylo rovněž vztyčení pohádkové vlajky jižních Čech. Účastníci slavnostního setkání následně pozdravili zpěváka Michala Tučného, který je pochován na místním hřbitově, a prohlédli si nově pojmenované Hoštické ulice a domy. A pokračujeme krátkou zprávou z kultury. Výstava pod názvem Hledání duše krajiny kolem Radomyšle je k vidění ve výstavním sále Schmidingerovy knihovny ve Strakonicích. Expozice, která doplňuje vydání knihy píseckého nakladatelství Pram, potrvá až do 3. září 2004. A na své si v následující reportáži i tentokrát přijdou příznivci sportu. Více než 40 borců se vydali na trať úvodního ročníku na hošinského triatlonu. Pravdivost tvrzení, že triatlon může být sportem mnoha generací, dokládala účast malých dětí i 62-letého seniora. Hry pro všechny, cyklistické orientační závody, rybářské soutěže, to všechno jsou akce, do kterých se už několik let zapojují sportovní nadšenci a kulturní buditelé z Nahošína. Další aktivitou se vesnička mezi Strakonicemi a Blatnou může pochlubit od letošního července. Tentokrát se totiž nahošinští spojili s osvědčeným partnerem, Blatenským sdružením cyklistické všestrannosti, a připravili triatlonové závody. Máme tady vodu, že jo? Máme tady nejen rovnej, ale i členitej terén, takže pro triatlon úplně ideální. Myslím si, že by se to mělo konat ve více obcích, protože by se toho určitě zúčastňovalo víc lidí. Já si myslím, že z diváckého pohledu je to velice atraktivní druh sportu, protože tam se střídá vlastně tři sportovní odvětví: běh, jízda na kole a plavání. A já si myslím, že opravdu ty diváci se mají na co podívat, čím se pokochat. A kromě toho dneska tady máme i profesionální, čili ty jejich výkony určitě se setkají se zájmem veřejnosti. Jako první se na start nahošinského triatlonu vydalo 9 mužů a 3 ženy z kategorie profesionálů. Čekala na ně nejdelší trasa, 400 metrů plavání v nedalekém rybníku, 25 km v sedle bicyklu a 5 km běhu. První plavecká tempa vytrénovaných sportovců sledoval kromě jiných ze břehu i Stanislav Kučera ze sousedního Hlupína. Svůj první triatlon v životě, samozřejmě v kategorii amatérů, se rozhodl absolvovat společně s kamarády z fotbalového mužstva Doubravice. A zatímco zkušení borci před plaváním navlékali neoprenové obleky a na cyklistickou část vyráželi s galuskovými bicykly, Štěpán Kučera měl na sobě neobyčejné plavky a k dispozici nijak neupravované jízdní kolo. Přesto si na 150 metrů ve vodě, 13 km na kole a 2,5 km běhu věřil. Stejně jako jeho další spoluhráči. Trénoval jste nějak na tuto akci? No, netrénoval, akorát včera jsme jeli na kole s manželkou, s dětmi jsme byli na Rábí, na tom, tak jsme se svezli na kole, jinak toho největší strach mám tady z vody, protože bude asi studená. Jináč běh a kolo, to by se mělo zvládnout. Ne, nepřipravil jsem se vůbec, akorát chodím si zaběhat, zaplavat. Nahošinský triatlon si však mohli vyzkoušet i ti nejmenší. Symbolických 20 metrů ve vodě, 10 km na kole a 1000 metrů běhu čekalo na 9 dětí. Například až z okresního města přijel do Nahošína 12-letý Karel Šavrda, který závodně hraje fotbal i hokej. Proč jsi se rozhodl jít dneska na ten triatlon? Jsem to chtěl vyzkoušet, jaký to bude. No, tak já jsem se rozhodla jenom, abych se nenudila, tak jsem se sem přihlásila. Malé i velké triatlonisty provázelo při soutěži ideální počasí. Polojasno s teplotou kolem 22 stupňů vyhovovalo borcům zejména při jízdě na kole a v běžecké části závodu. Jenom neobvykle studená voda v rybníku Nahošín některé závodníky zaskočila. Trať byla dobrá, nejhorší je si naplánovat rozložit ty síly, no, protože člověk v tom není zvyklý a bylo to hrozně perný z té vody. No. Byla studená. Plavání sice dělalo problémy i nejstarším účastníkovi nahošinského triatlonu, ale jinak Petr Dvořák zvládl trať ve slušném tempu a s úsměvem na rtech. I když má 62 let, sport považuje za jeden z nejlepších způsobů, jak aktivně strávit volný čas. Pro mě je to taková prostě záliba, adrenalín trochu. No. Já jezdím jinak horský kola, triatlon není nějaká moje disciplína, obzvlášť plavání jsem hrozně slabý, to bych se málem utopil, ale vzhledem k tomu kolu se toho zúčastnilo. Svou účast na Hošíně si Petr Dvořák bude moci zopakovat už příští rok. Stejně jako vítězové jednotlivých kategorií, mezi nimi se nestratili ani borci ze Strakonicka. Například z dětí byl nejlepší Karel Šavrda ze Strakonic a profesionálům královal Radek Řebřina, reprezentant sdružení cyklistické všestrannosti Blatné. Chceme tuhletu tradici zachovat i do budoucnosti, chceme nahošínský triatlon pořádat i nadále a věříme, že ten druhý ročník bude ještě úspěšnější než ten první.
A na závěr tady mám ještě jednu kulturní pozvánku. V sobotu 17. července se v areálu letního kina ve Strakonicích od 16 hodin a 30 minut uskuteční první strakonický festival pod názvem Fest No. 1. Na této hudební přehlídce vystoupí kapely Underfire, Z ničeho nic, Deep Inside, Baboons, Lucky Fall, Eastern Star, Shanov 1 a legendární punková sestava Telex. Tak a to je tentokrát, vážení diváci, z našeho vysílání skutečně všechno. Přeji vám příjemné letní dny, děkuji za pozornost a těším se opět na viděnou u obrazovek při sledování Strakonické televize.